zastavit. Tak se mělo zastavit problém. Levá vnitřní pneumatika skoro potřebuje vyměnit. Řešení odpověď mechanika, levá vnitřní pneumatika byla skoro vyměněna. Nebo to napíše, zkušení na to kouky, ale automatické přistávání bylo velice těsné. Na to píše mechanik, automatické přistávání bylo velice
slova čtení. Tak co mají zásadní problém? Levá vnitřní pneumatika skoro potřebuje vyměnit. Řešení odpověď mechanika, levá vnitřní pneumatika byla skoro vyměněna. Nebo to napíše, zkušení lehko kouky, ale automatické přistávání bylo velice těsné. Já to píše mechanik, automatické přistávání bylo velice těsné. Tak co mají zásadní problém? Levá vnitřní pneumatika skoro potřebuje vyměnit. Řešení odpověď mechanika, levá vnitřní pneumatika byla skoro vyměněna. Nebo to napíše, zkušení lehko kouky, ale automatické přistávání bylo velice těsné. Já to píše mechanik, automatické přistávání bylo velice těsné. Nevyvíjá se to na nikdo nedostal. Tak se strachu z letání zbytlit. Proběrujeme to v
Programu to v pondělí ráno,